Trenér, na kole jsem dělal, to jsi dál, to jsi dobrý na kole. Pro, já jsem měl co dělat, jsem do potáce, to bylo to je pořád do kopce sem. Pak by to bylo lepší. Zpátky to bylo lepší. Já řekl, až to bylo vlastně, protože mám se na peněžníku něco bylo prostě nějaké. Pak se někdy vyrovnáme. Dobře, tak já nebo to Benešovicích nebo já tam nepůjdu jednu. Já by tady nám to nastratil, že jo? Jo, tak jedno pivo bude psa z Benešovic. Tak víš, co já udělám? Hele, já to dám do toho, já to dám do pokladní Tomáši. Já to dám do pokladní, co máme naši pokladnu. Já to dám, jo? Jo? Thank you.
Já si pořídím jiný autobus. Bonda nám ti obajka ti Ale jsem v lidu, jak se vtekám.
A pak si bude pauza, protože mě už je tak hluboko. Ježiši.
Já jsem to tam i prosral, že já, vole, to bylo to jiná, když jsem to jako řekla, jo. Já
Papi, můžem s holkama jít pak taky do kluze? Budem jenom venku. Co? Yes, thank you.
Thank you.